Tak jdeme sopku teda, jo? Jo, já padám sopku, no. Teď vypadá teda normálně mezi náma. Vevnitř to vypadá, že je něco jinak. Je, no, je stejná, mi přijde člověče. Já, ukaž. Přijeme stejná. Tak musím říct, že jsem čekal, že tady ty vejce se fakt rozbijou. Vejce tam pořád jsou, jo? Hele, proč je ve hře Grappler? A jo, cože? No počkej, to je ten, my hrajeme LTMko, takže... Aha, jo, takhle, sorry. Jako, to nevím, myslím si jestli to. Jestli byl v LTMku. To nevím. Tak kam ještě jinak... se půjdem podívat? Hele, ale... já mám drumgun i Grappler. Ale, děcka, jak to, že na mapě vypadá toho teď stejně? What? Aha, to jsem se nepodíval na mapu předtím. Moment, moment, tak to uvidíme. Takže rychle tiltit. Jdem tam zajít. Jak je, no hele, retail ale spadnul, takže podle mě nejsou update jen ty mapy. Podíváme okay. Se ještě na retail teda rychle. Epic dostává strašný hate na Facebooku, kvůli tomu, že to neto. Hele, já jsem se tam dostal, takže já si stěžovat nebudu. ale přijde mi to jako nefér, je za to hejtovat. Prostě oni podle mě udělali co nejvíc mohli a... Nevím, jestli je úplně fér. Jenom ta část ještě opama je rozbita. Jako nebyla to zase taková pecka, co? Že tady když cípím, tak nás to resne, ne? Jo, aha, nemůžeme ale k tomu. Aha, k polipíku. Nejde to, no. Unlucky. Nestihla jsem to. Tak jo, jako hodně lidí píše, že to je v pohodě. Ježišmarja, to je taková obrovská chyba, že přidali drum gun. To teda jako ty... Já tady dal týpkovi teďka headshot za 50 na 30 metrů. OK, bro. No, dobrý. Jsme zpátky tam, kde jsme byli. Procházení stavbama, prostě nic víc, nemusíš umět dělat. Tak mi tady si stejně říkal, že zapojíš nějakou normální hru do svého repertoáru. Dneska jsem si stáhl Total Accurate Battle Simulator, hrál jsem to asi hodinu nebo dvě a strašně mi to bavilo. Musel jsem to přestat hrát, abych to celý neodehrál mimo stream. Fakt dobrý. Tamako, ty jsi taky sliboval, že to zkusíš. No jo, ale teďka hraju Days Gone, jo. Já miluju Days Gone, takže. Hej, co ty tu? Drifte. To je můj loot. Hej, drifte. Hej. Kill. Playground nefunguje, proto ho nemůžeme dát. Čekáme na to, nebojte se. Bohužel nám to nevyšlo, no, dostali jsme strašně blbou zónu. Stihli jsme retail a... A tilted, ale to je vše. Tak jsem našla normálně 6 lidí u toho, u ohýnku, a než se mě všimli, to bylo hrozná prdel. Já je prostě nevidím, ty vole, nevidím. No jasně, Simonko, dva drumguny a jedeš, bomby. Nepotřebuješ vrkovnicu. Tě na týpka jenom skočíš, na close. Hoj! Nepotřebuji hrát AR-ku, mám drumgun zase. A jo, vidíš, ten je dobrý. To vůbec není špatná zbraň, člověče. Je to strašně silná zbraň. Jakože fakt nesmyslně. Jakože fakt nemusíš vůbec nic umět, aby se s tou zbraní byla nejlepší v té hře. Právě na to teďka koukám. Že stačí prostě jenom držet čudlik. Ano. Playgroundy nefungujou, prosím vás. Playground vás to sice pustí, ale nedávám to tam, kam chcete. Super Ninja, ano, přidali tam. Německý guliomet. Už je tu, kámo. Ale to je ten super keříček zpředtím. Jdeme ho chránit. Hej! Zabíš takového hodného keříčka. To nezaslouží. Omlouvám. Veď mě vůdče.
Jaký je náš další krok? Vůdče, kam jdeme? Ježiš, ty zase někoho pronásleduješ. Já chodím s vůdcem. Jo, ten drumgun je fakt zlej. Tak u nás je to tak půl na půl, komu vyšel a komu nevyšel. To je docela jako smutný 50%. Co mi to u tebe? Já nevím. Já jsem teďka se soustředil na mého vůdce. Pohodě. Na mého sensei. Pohodě. Dodovi se to taky nespustilo, třeba tak my jsme fakt byli asi jedni z mála. Komu se to spustilo? Ne. No, podle našeho chatu se to nespustilo Dodovi, Alkanovi, Tifuovi. Tak to očividně fakt musel být jedni z mála. My máme takový štěstí. Jsme profíci, že jo? U nás už epici vědí, že tyhle věci řešíme od začátku, takže na nás byli hodný, že jo? Já si myslím. Máme prostě VIP. Ne. Pěkně, on trefil to. Hele, my to prohrajeme, mě. Jako, nechci se začít snažit, ty vole. Co se jako děláte kozina ze mě, ty vole. No jak, proč? Tak já už nemám dělat. Náboje. Musíš někoho zabít, Luco. Mám 10 kilů, to stačí, ne? Jak to jde, sousede? Cože, tohle nebyl shot. Přestaň mě stavět. Mě se strašně seká tenhle moc. Tvoje, odkuď? To je za legendy. Ano, šel nám event, nebojte, mid i my ho dáme na YouTube. Jo. Ne, nemůžu trefit ty lidi, oni mají absolutně nepředvídatelné pohyby. To je právě na tomto roztomilý, ne? To jo, ale když se začnu snažit, tak se akorát u toho steknu, protože je nemůžu trefit a furt mi někdo vyžírá killy. Ten týpek prostě dostává z AR-ka a nepostaví zeď a já ho nemůžu trefit. Zabiju ho drumgunem na nehodnou vzdálenost, no, ne asi. Na kolik metrů? Na 90 metrů jsem ho zabil drumgunem, pěkně. Když ho AK-čko netrefilo, jo, na tu vzdálenost, by the way. Tak drumgun je top přece. Hoši. Tohle je směšný. Hele, půjdeme do playgroundu hnedka, jak to půjde. Hnedka, jak to půjdeme do playgroundu. Ty vole, za 30? Wow. Je teda pravda, že mě překvapilo, že tam, že v tom hlasování, to, že nebyly dual pumpy, to mě nějak nevadí, ale třeba boltka, že tam nebylo. Protože mě třeba vybrali tyhle ty zbraně. Boltku mohli vrátit, to bylo fajn. A kdyby tam byla boltka, myslíte, že vyhraje zase drumgun, anebo boltka? Jo, boltka by měla šanci, si myslím. Boltku měli rádi. Boltku měl rádi hodně lidí. Je co, kdo zabije lidi na nevhodnou vzdálenost drumgunem. Já nemám náboje, kámo, do drumgunu! Já nemám náboje do drumgunu! Ano, Polar byl zaštěžen, ano. Mám se zeptat, kdy vyjde video z live eventu. Netuším, ty krávo, my jsme to nedali. Já nevím, kam jdu. Já jdu dolů, kámo, já to obletím celý. Já jsem mrtvý. Já jdu rovnou do tí díry, ty vole. Já taky, to je základ. V tom poloru. No moment, ale kde, to je kámo až dole, jo takhle. Jo počkat, ale my hrajeme normální squady. Ano. Tam nejde jít mi té, čověče. Jako prasklo to, ale okay. Ne, mě to hodilo dolů. To by mohlo být nějaký další mini event, zřícení polar peaku. To asi bude něco, kámo. Ale já si umřu. Já jsem dole, mě to nedalo. Jsou tady dva. Tak skoč dolů. Dobila jsem ho. Ale oni, ty ostatní mi nemůžou najít, tak já tady tak ho pobíhám. Tak se zkus vyhýlovat a vezmi jich sebou co nejvíc. Já jsem něco našel.
Udělej to pro nás jednodušší, Luco. Přesně tak. Hele, Drumgun, už to tady na mě padá. Máš jo? No, jedem. Easy win. Můžu tam, jako už jsem tě... Mám jo? Asi 150 surovin. Já mám, kámo, máš víc než já, takže okej, sklouzl jsem pěkně. V rámci šetření surovin jsem sklouzl. Běžím pro Lucu. To dám. Já rozptýlím. V hlavním chodě. To nedáš. Dá. Ty vole, to tak já jdu zvedat, já už jdu zvedat. Ty vole, kámo, já jsem dostal infarkt asi z toho. Easy clap, to je týmová práce tohle. To meme. A je zvedla, dívejte. Bam. Tady máš miníčko, minus pady má jeden. Oj, oj, já jsem tady, dík. Nice. A já jdu pushnout, sama kolo. Kámo, oni dostali těžce. Pojďme tam, oni šifajtě. Tady je? Easy clap, taktikála boj, šedá taktikála boj. Dej mi ten cancer. Tak to bylo tak. Neskutečný. Je promiň, miníka, hodím. Pohodně, já mám. Dnešní debil? Mhm. Ale. Nějaký legendy tady se odpalil RPGčka. Ty krávo, zase další týpek se střílí RPGčkem na nevhodnou vzdálenost. Kámo, ten dostal, jo? Ten jeden je minus, ten jeden je komplet, ty vole, dole. To má, jo? Mi ten jeden ti zdrhnul. Yellow, jo? Já vím, ale nevím kde. Za barákem. To Marshmallow, easy clap. Ej, prší. Shoot, steal nula mi kill. Jo. Au. Ty gogo, ale nemám dumboje do AR-ka. Já mám. Nevypršilo z někoho? Tady je stopare. Tamako to vzal. To máš za to, ne, to máš, aspoň nebudeš stealu a killy, vole, budeš mířit. Čekaj, já se vzal drumgun. Já mu, kámo, ty vole, seberu normálně 170 HP a ona mu dá jemu, tak tohle to jako mě nesere. Čus rád, ano, event už byl, vrátili drumgun, chceš rád? Chci vidět, jak se změní to dynamika té hry tím, že zmizne tilted, víš, jakože bude lidi ve více lokacích. Ale ty vidíš, ne, ne. Jeden dostal minus 20. Luk mají, bacha na to. Můžeš to pingnout, prosím? Jíst pod kopcem. Jeden nás pušuje. To je dobrý. Pod balistka minus. Jo, dobře ty. Jako minus, jako... Dostala něco, jo? Jo. Další, dostávají minus pade fotbalistka. Dobře ty. Já tam musím jít, ale nic netrefím na tuto vzdálenost. Jednu mám. Hezky jdu. Hej. Fotbalistka je nukla nad tebou, Mite. Jo, dobře ty, Luce. Good that. Fucking job, hej. Z tvojí strany, za tebou týpek, jo, teda na kopce. Moment. Už jsme přišli, jo, jsou aha, lidi. Vidím, tak já skáču k vám. Hele, můžem dát launchpad odsuď. Jdeme jedna. Nemáš shieldy, jdu tam, jo? Jdeš na ten kopec, nebo kam jdeš? Jo, pušu ten kopec. Lu, tak počkej. Aha, odkaď ještě? Vidím, Mite, vydrž, pomůžu. This one shot, jo, ta holka. Sorry. Ještě záda, mě zase někdo vzal, ze spoda. Doběhli lidi. Hýbej se, Luco. To mám za to.
Myslím, že to můžu replacenout. Dobrý, dobrý, hele, je nad tebou přímo, jo, na Včku. Dálky, jasně. Jo, aha. Mite, já se ti odplazím, když tak. Aha, oni ho dobili. What the fuck is going on? Dobrý, hele. Tohle jsem. Jsem dement, ty vole. Nás. Hezky, Mite. Můžem launchpadnout pryč, jestli chceš. Tady máš miníčka dvě? Mám. Máš? Shit. To nás ano, určitě, viděli jsme určitě, to. Určitě pojďme pryč, moment, díky, já přebiju všechno. Nemám moc matra, ale můžem riftnout, sorry, launchpad. Je to jeho. Nevím, kde. Kde je? Mám ho. A další? Na S-kuse? Vidím, u mě. Dám miničko. Slabý, maso. Dík, nice. Kámo. Hezky. Lucu, můžeme piknout ještě kartu, dole se fajtí a pojďme to polutit a jdeme zkusit zvednout. Mite, mám pro tebe ty, jestli chceš miníky. Jediné, co potřebuju, jsou surky. Kámo, jak ty taky moc nemám, mám 500 celkem. Ale já jsem tady pozabíjeli pár lidí. Tak to bylo těsný. Co to bylo? Co, jsi spadl nějak? Já jsem hlasovala pro vrtačku. Mám se dobře, dík radě. Tady je dřevo, 700 dřeva, paráda, nice. Něco ti dám tam jako. Já potřebuju ten campfire, tady byl někde, tady je. A je tam ten Big Shield a jabka. Jsem tady někde zabil týpka, nepamatuju si kde. Moc velký bordel. Já se nepamatuju. Mějte možná pojď taky ke campfireu. Jo. Knock. Víte, jako se mnou moc nespolíhej, co se týká fightů a buildů, jo, ty vole, já jsem se teďka noknul dvakrát skoro granátometem, takže... Pohodě. Musíme tam jít. Ty chceš takhle launchpaduj. To je naše příležitost. Kdy týpek jeden zdrhá? Nevím proč a kam? Vím kam, tam? A nevím proč. Můžeme zvednout Lucu, já jdu na to. Ne, utíkej, to nedáš. Hele, Mite, tady jsou dva, no. Ne. Musím s nima naklouz tam, jako, tohle nemá cenu. Mite, ty vole, já ti nepomůžu, kámo. Pohodě. Já hraju opatrně. Okej. Hoši, tohle mi fakt nechybělo. Tam jako mám jednoho noklýho, já vím. Potom týpci rozjeli double drumka. Ježišmarja. Máš ještě raketu. Ten můj je mrtvý, tam jako seš proti dvou, pěkně. Ne. Jsem proti jednomu. Ano, jo, pěkně. Tady jsem. Dá si miníčka, je tady. Nice! Hey! Easy clap! Tam jaka to zvládl. A prej, že s nimi mám počítat. Ty vole, jako tohle už mi nedělej, Mite, kámo. Fakt, tohle už mi nedělej. Já jsem toho jednoho teda ještě stihnul, jo, ale... Chlape, kdyby nebyl drumgun, tak je tam zabiju oba. Oni prostě mi procházeli stavbama, vole. Zase, jako bych se vrátil ty vole zpátky do, nevím, do čtvrtý sezóny, nebo kde to bylo. Ty vole, na to já jsem to nehrál, vole, 2 měsíce. Tohle to, tak ještě to docela ušlo. Filipe, díky za donate, pane, díky za donate, ty vole. Mit potahal, o tom žádná. Děkujeme.